Za prvé jsem mnohokrát show Jana Krause viděl a za druhé si myslím, že pan Kraus je velmi bystrý, chytrý, inteligentní člověk a že debata s ním bude zajímavá. Představu samozřejmě mám. Ono, ten pořad není o tom, co celý život dělám, to jest o nádorech dětského věku. Takže předpokládám, že se dostaneme na témata, která provází můj život v té ostatní sféře. Není jich málo a jsou zajímavá, takže se o nich můžeme bavit velmi dlouho. Vidíte, teď jste mě zaskočil, ale samozřejmě bych našel řadu otázek, na které bych se ho zeptal. Těším se. Já jsem v televizi byl už samozřejmě mnohokrát při nejrůznějších příležitostech, od těch nejslavnějších, že jo, předání České hlavy, že jo, dostal jsem a předání medaile prezidenta Havlem, první lékař v republice, až po taková ta běžná s nemocnými a pak samozřejmě s Kumštíři a s tím vším, ale nikdy jsem nebyl v pořadu, který vlastně, aspoň tak ho vnímám, ve své podstatě má navodit teda situaci, kdy host, kterým dneska jsem, by se měl dostat do úzkých. A to jsem viděl už mnohokrát, samozřejmě až po tu nejslavnější biomasu. A to doufám, že se mistru Krausovi nepovede.